potomek slavného hereckého rodu, matka jediné dcery Ráchel, dobrodružná povaha a člověk, který rád přichází věcem na kloup. A pravdu o sobě hledá třeba pobytem ve tmě. Kristýna Frejová. Ahoj, Kristý. Ahoj, děkuji za pozvání. A já za, za přijetí <laughs> po pozvání. A ráda tě vidím. Viděli jsme se před lety, tak, tak, vidě, tak mě bude... Tak za... nepřišla na to, kdy jsme se viděli na No, už je to pár let, tak... A je to dlouho. Tak si dáme takové jako ženský pokec. Ano. Uvedla jsem tě jako potomka slavného hereckého rodu. A potomci slavných hereckých rodů občas tuhle nálepku prostě nemají rádi. Jak ty to máš, Kristý? No nemám ji ráda, ale doufám, že už se mi podařilo na Prahu šedesátky, <laughs> ne, bylo by, bylo by 50 před rokem, ale jak si už to neřešit a absolutně to není téma mýho života. Ale nemůžu říct, že by vždycky nebylo. Určitě jsem si prošla takovými těmi klasickými stády, kdy někteří spolužáci, kteří se mě třeba chtěli pomstit za něco nebo mi ublížit, tak věděli dobře jak, protože to bylo velmi funkční, protože to bylo, ty se dostala na gimpl, protože ty se zůstala na damu, protože ten kluk s tebou chodí, protože vaši. Protože maminka Věra Galatíková ta a tatínek Ladislav Frey. Je pravda, že člověk není tak asi sám v sobě si pevným od jak živá, takže to trvalo samozřejmě, než jsem si trošku prošlápla tady tu cestu k sobě ale nemůžu říct, že by teď se mě to jakkoliv týkalo nebo dotýkalo, když už tak jenom v dobrém, protože když mě někdo třeba po představení řekne, že mu hrozně připomíná mámu na jevišti, než kvůli z hereckých kolegů nebo než kvůli s někým, kdo třeba s mámou hrál, tak to samozřejmě spíš se mě to tak mile dotkne, než že by mě to bylo nepříjemný. A když někdo mi řekne, že se třeba ve mně snoubí, jak si i v tom herectví vlastně nějaká laskavost a velkorysost máme s tou tátovou nějakou zarputilostí a ironií a tak mě to vlastně taky dělá dobře. Hmm. Je to fajn. Já, Kristý, vím, že ty, ty jsi měla k mamince velmi, velmi silný vztah. Maminka, která zemřela na rakovinu, a pro diváky, pokud by nevěděli, ano. tak si měla velmi silný vztah k mamince, moc krásně si o ní mluvila a chtěla se si svého času podobat. <laughs> je to tak? Je, je no. to otázka, nebo mám mluvit na tohle mluv, téma? Mluv na tohle <laughs> téma, ano. Já totiž shodou okolností, teď mám rozepsanou knihu, která mě byla schválena, Dali pán Bůh vesmír a já, tak, tak ta kniha víde. A vlastně, když mě oslovila tedy moje kamarádka z nakladatelství, že tak jako píšu na ten Facebook různé příspěvky, že je to vtipný, jestli bych nechtěla něco napsat, tak jsem mi říkala, že mám napsaných asi 150 stran denníků ze tmy, který jsem z mého psal, témě, pobytu. Ano, z mého pobytu tak jsme se toho trošku chytli, začali jsme se scházet. Já tady teď už mám vlastně přepisy těch denníků, které různě vlastně okomentovávám, plus k tomu jsou nějaký následní kapitoly, to není důležitý. Co je důležitý je, že vlastně těsně předtím, než jsem šla do té tmy, tak můj kamarád a terapeut Andrew Urbiš, který tu tmu vlastně v Čeladné provozuje v Beskidském rehabilitačním centru, Uh, nebo nemůžu říct provozuje, protože to není soukromá jako záležitost, ale vlastně popularizuje vůbec celou tuhletu metodu u nás, uh, tak jsme měli takový zajímavý rozhovor, že mi říkal, ty by si strašně ráda byla jako uh, tvoje máma, mm -hmm. jako ta matka vlčice. Ale ty nejseš. Ty prostě, až se smíříš s tím, že jsi divoká kočka, tak se ti strašně uleví. A já jsem se tehdy hrozně vztekala, Říkala jsem, ne, já jsem matka vlčice, já prostě uh, jsem ta psí nátura prostě, a to <laughs> uběhlo vlastně no 10 let. A já jsem velmi milé a zodpovědně smířená s tím, že ano, jsem divoká kočka, asi opravdu budu. Ty jsi teď to nakousla nebo nakousli jsme to tvůj pobyt ve tmě. To je to poměrně zajímavý téma. My jsme před lety o tom mluvili, mm -hmm. ale já bych tě přece jenom poprosila, Uh, proč ty si do této myšla? Ty si potřebovala najít nějakou svoji roli v životě? Já jsem měla teda ráchelku maličkou, do toho jsem uh, se stala o mamku. Samozřejmě jsme se střídali s tátou, s Láďou, s bratrem teda, uh, jak to šlo. Ale bylo to jako velmi náročné samozřejmě i uh, psychicky, protože když jste svědek, takhle blízký svědek toho, že odchází vaše milovaná osoba a odchází tedy a je velmi zkoušená přitom. Myslím, jak si i fyzicky, že se dotknete i té fyzické bolesti toho milovaného člověka, je to možná horší než vlastní fyzická bolest. Uh, tak já jsem byla tak totálně vyčerpaná a vůbec jsem vlastně nevěděla, co jako dál ze sebou najednou. Uh, ano, řeknu to tak vlastně, když to utrpení maminky skončilo, tak svým způsobem se člověku uleví. Tady tahle ta fáze, uh, jak si je odevzdaná, a uh, v té době já jsem začala jezdit uh, přes uh, vlastně mě tak, kdy k tomu pošoupla moje velmi blízká kamarádka z nejbližších Jana Janěková mladší. Uh, a jeli jsme tedy poprvé vlastně spolu do té čeladné k tomu Endymu Urbišovi a uh, tam jsme tak jako víceméně jeli jenom, aby jsme se tak odpočinuli na týden v létě, takže jsme tam měli různě masáže, rehabilitace. Plus jsme se teda zúčastnili tam nějakých, protože Edny tam provozuje vlastně celostní medicínu, takže i nějakých uh, holotropních dýchání a tak dál. Pro mě to bylo velmi zajímavý. Um, já si vždycky věci potřebuju pak ještě probrat a nějak si je přesít přes sebe. Nejsem úplně typ, mm -hmm. který skáče úplně na všechno na první dobrou. Ale i tak musím říct, že to pro mě byl, bylo, byl obrovský zážitek. A pak jak postupem času ten Andy, můžu říct, že jsme přátelé, seděl jsem u něj v té ordinaci a on jenom tak jako vystřelil, zazvonil mu telefon, on ho položil a říkal, hele, tak se mi tady uvolnilo za rok místo ve tmě, nechceš? A já jsem úplně spontánně po tom týdenním pobytu, kde se člověk cítí jako velmi pevný v kramflekách, že si vymeditujete a uh, jak si vydýcháte spoustu věcí, tak jsem úplně vyhrkla spontánně, že ano, ale vůbec jsem netušila, co jsem si na sebe připravila, teda, protože trošku to připomínalo pohádku, až oparál listí z dubu, jo? Jak, jak se to blížilo. Tak já jsem měla čím dál tím větší respekt vlastně a můžu říct, že i strach, jako ne, nešla jsem do týdny úplně lehko ale nikdy toho nebudu litovat. Jaký to bylo? Jak Můžeme to říct krátce, jaký já to vím, bylo? No, jasně, no. No, krátce. Když se to snažím zhrnout, tak je to v podstatě o tom, že do té doby jsem žila víceméně tak, jak se ode mě očekávalo a potom týdnu v té tmě jsem vylezla a žila jsem tak, jak jsem chtěla já a to, co jsem chtěla já. Bylo to, myslím si, velmi nepopulární pro spoustu uh, přátel a lidí v mém okolí, protože pak jako odstraníte ty nánosy, ty zbytečnosti, ty energetické upíry, které tak uh, jako jsou na každém nalepený. A spousta věcí se tím vyčistí, veladí. Um, vlastně jako je to, je to velký úklid uh, uvnitř. Byla jsi tam týden? Ano. Je to skutečně, jsi v místnosti, kde je absolutní tma? Ano. Nevidíš si na ruku? Ne. Ani potom týdnu. Boíš se? Já jsem věřila, ten strach je absolutně Bojíš uh, se? jako druhodná věc. Aha. To vůbec. Uh, tam zažívám jako, zažíváte krásné věci. Já si myslím, že každý v týdně zažije přesně to, pro co si tam jde. Uh, Těsně předtím, než ten Andy zhasl a odešel, tak mi řekl, neboj se, nepřijde za tebou žádný strašidlo zvenčí, přijde jenom to, co máš vevnitř. A pokud se tomu člověk nějak chce podívat do očí, což taky nemusí být vždycky dvakrát jako příjemná záležitost, rozhodně jsem tam nezažívala jenom libé pocity. I pokud jde tedy o, o mě, jako co jsem já, se svým, teda se svým celým kompletem, i to, co bychom nejradši někde v sobě jako udůseli mm, dovnitř a na dno a v životě to neviděli, tak ale ono, když vám to potom vyplave ven, tak je uh, fajn se s tím popasovat, si myslím. Uh, že člověk, když zná i svoje odvrácené stránky, a všichni je máme, nikdo není takový mirek dušín od hlavy až k patě, tak... Uh, je dobré se s tím popasovat, pochopit to, buď to přijmout, nebo se snažit s tím něco udělat, ale ať tak nebo tak, tak každopádně ta práce s tím je vždycky, vždycky pozitivní, nemůže vám z toho vít podle mě nic negativního. Nic negativního. Ty jsi mi jednou, Kristý, prozradila, že jsi se tam v té tmě potkala se svými závislostmi. No, ano. Vysvětlíš mi to? Zase... Stručně, pokud možno. Těžko to vysvětlit, no, ty věci tam přicházejí... Že se zhmotní? Věci tam přicházejí velmi spontánně. Velmi spontánně jsem se také proletěla majským kalendářem, který jsem najednou viděla jako ve 3D. E, o tom by se dalo opravdu mluvit hodiny, ale ano, najednou se vám tam věci, ale zase, ty záleží to na tom, já třeba mám takové postižení, že já si věci vizualizuju. Jo. Já i jako emoce a e, to, když třeba jsem přestala kouřit, tak já si vizualizuju tu závislost, která je vevnitř a je úplně šílená z toho, že jí to jako nedávám. A mě to vlastně pomáhá potom se některých věcí zbavit, zbavovat, nebo se jim vysmát, nebo je v nějak, nějaké fázi přijmout. Takže ano, já jsem tady tuhle, tu zrovna tuhle závislost, to šlo o závislost na cigaretě, tak tu jsem opravdu viděla, vedla jsem s ní dialog a pak jsem jí poprosila, jestli by mohla odejít a Ona odešla a pak jsem opravdu jako mnoho let zase nekouřila, pak jsem zase pár let kouřila, pak jsem zase nekouřila. Myslím si, že zrovna tady tohle, že je to takový boj eh, navždy. Pokud už jednou nějakou takovou závislost máte, tak si myslím, že to není eh, jak pro koho. Samozřejmě nikdo to dokáže takhle přestat okamžitě. Nikdo se k tomu vrátí Já většinou většinou eh, ve chvíli, kdy Uh, mám předepsáno buď ve filmu, v seriálu nebo v divadle, že tu cigaretu mám mít, tak pak bohužel. Ale teď už furt je to tak jako na, na ústupu, takže uvidíme, no. Držím si palce. Když jsi to absolvovala a prošle ti všechny tyhle myšlenky hlavou, a to, o čem se teď tady bavíme, a může to někomu připadat, že si vlastně blázen. <laughs> a mohlo se stát, že by si se skutečně tak trošku zbláznila v té tmě? Nemá člověk obavu z toho, že někam uletí úplně? Mm, uletí vůbec ne. Mm. E, já jsem jenom viděla velmi kolorované a strukturované a velmi konkrétní e, okamžiky třeba z mého dětství, který si člověk pamatoval jen tak jako v mlze nebo... E, Vlastně se mi tam viděla trošku jinak, než si je třeba pamatuju. Pak je otázka, že můžete <laughs> chtít rozklíčovat, co z toho je e, realita, jestli ta vaše vzpomínka, která ne, lety samozřejmě z ní věci vypadávají, a tak, tak jestli jsem viděla tu realitu tak, jak tehdy byla, nebo jestli to je realita, kterou můj mozek si vyrábí v tu chvíli. Vůbec to, to čeho ten mozek je schopen vtít mě, to je e, tak strašně zajímavý. E, i to, jaký obrazy a světelný uh, hit parády, až jako ohňostroje. A uh, vždycky jsem říkala, že si myslím, že kdybych byla zběhla uh, v astrologii, takže bych možná pochopila um, vznik vesmíru díky tomu, protože uh, takové obrazy se mi tam velmi promítaly. No. Ale to je opravdu, to je velmi, myslím si, že to je absolutně individuální, ale uh, každý mu to může jenom doporučit. Říkala si, že když si absolvovala ten pobyt, tak vyšla proměněná Kristýna, která už nedělala to, co se od ní očekává. Víš, Kristý, proč si to dělala část života? Proč si vlastně jako chtěla vyhovět lidem a dělat to, co se od tebe očekává? Já jsem si, protože jsem tak primárně nastavená, myslím si, že mám poměrně vysoký dar nějaké empatie. A i vlastně tedy vzhledem k tomu velkorysosti vůči slabostem jiných, protože znám svoje vlastní slabosti, tak vlastně jsem velmi tolerantní vůči um, různým slabostem, takže snažím se <laughs> vlastně se postupem času dohrabat, uh, maximálně k tomu jako nehodnotit. A teď vlastně, když narážíme na různý témata vlastně i s mojí dcerou, která je přesně v tom věku, kdy se vymezuje vůči, vůči, lidem, vůči spolužákům, i jako pedagogům, i vůči autoritám, tak ji vlastně vždycky spíš motivuju k tomu, že pro mě vždycky daleko větší přínos je snažit se pochopit toho člověka, proč to dělá, z jakého důvodu, i když přede mnou jede blbě nějaký řidič. Já jsem se vlastně ptala na to, když si tou svojí empatií a citlivostí vycházela lidem stříc, a pořád ale jí máš, tak co jsi s ní udělala, že teď už jsi tam sama za sebe? Je to jenom o té jistotě a pevnosti v sobě. Tady je to, co chci já. A tohle to chcete vy všichni okolo, vy ostatní, v tomhle vám vyhovět můžu, ale tady už ne. Tady už jsem to já a tady už je to znásilnění toho mýho já, mm -hmm. který uh, já už si nenechám teďka roz, uh, rozbourat. Mm -hmm. A takhle je to jednoduchý, si myslím. Tyhle věci, o kterých ty přemýšlíš, a jak jsem říkala, když věcem na hodně věcí odhaluje. To souvisí asi i s tím znamením, no. <tíž> no ano. <tíž> to štíř. Mají. A štíř. A Pomáhá ti to v tvý profesi herecký? Určitě. Je to tvůj herecký rejstřík? Určitě. Uh, strašně výrazně. To, nevím tak zase, jak to zestručnit, jak to dát do té, do tý krabičky, jako, aby to bylo jasný a pochopitelný. Uh, když děláte charakter té postavy, um, já třeba teďka hraju v seriálu, který natáčíme, na první bude se to na dobré zprávy, mm. myslím, že už se o tom může mluvit, už to jako ucelezlo, tisková zpráva a tedy. Hraju absolutně mě vlastně nepochopitelnou postavu, která disponuje vším, co já jako, já jako bytost nesnáším. To jsou intriky, to je zákeřnost, to je um, takový to hnusný z toho biznesu. Jak se umět všude jako prokličkovat, všude se vmezařit, jak já říkám. Přesně vítat ta postava, co má komu říct, aby z toho ona měla profit. A mě to tak neskonale baví. <laughs> si ji vlastně uplácat, ale zároveň tu postavu mám ráda. Já jsem si ji musela oblíbit, abych jí mohla hrát. A doufám, že tahle ta svině, ne, nedokážu to říct jinak, ona je, takže bude zábavná i proto, pro diváky, protože se snažím jí pochopit já, Tudíž potom všechny ty její motivace a to konání by mělo být pochopitelný vlastně i pro lidi. Mm -hmm. Jestli je to zrozumitelný. ale tímhle tím způsobem teda já se snažím samozřejmě pracovat e, i v divadle, i, i v jakýkoliv e, jiný, e, ať už je to teda divadelní hra nebo film nebo, nebo seriál. Mm. A je to je to rozhodně je to přínos. Hractví, kterým ty žiješ, já to vím, že to je vlastně tvůj smysl života a dcera. A pak by tam měl být ještě někde muž nějaký. Je tam Kristýn nebo není? Ale muže muž jsou naprosto neoddělitelnou součástí mého života. Ale um, já o tom strašně nerada mluvím, protože prostě to se ti vždycky jenom vymstí. Takže já už teď tady možná tady veřejně, že já prostě nebudu hlásat na veřejnost, kdy a jaký muž vedle mě je. Tohle to prostě um, já už si budu nechávat pro sebe. Je to další část toho mýho rozhodnutí a to je přesně to, kam už mi nikdo uh, nemůže. A nikdo tam nepůjde nikdy. Tak já se zeptám ještě jinak. Já, já vím, že já, táta tvůj je velmi výrazná osobnost mm -hmm. a říká se, a bývá to tak, že si dcera vlastně hledá někoho podobného svému otci. Je to tak? Ano. Já... Není. <laughs> no, uh... Táta je obrovská persona, um, strašně si tátuji vážím, ale myslím si, že bych doma muže, ražení mého otce v životě nemohla mít, nebo já být v domově muže. Já nechci to? říkat, že já bych měla, nebo já bych byla. Um, určitě ne, určitě ne. Já samozřejmě bych potřebuji mít vedle sebe muže, který je. Um, si silnější než já. Všichni mi vždycky ve finále tvrdí, že jako působím dominantním dojmem, ale já to primárně v tom vztahu nechci. Já nemám tu potřebu jako být to teda rozhodně nejsem. Naopak, já potřebuju, aby ten vztah byl vyvážený a aby to byl partner, kamarád, přítel, sparring partner, i pokud jde o témata jaksi každodenní, geopolitická, když to řeknu tak nějak hloupě. A ano, není to, není to jednoduché. A zároveň, aby ten muž byl jaksi silnější než já, což asi už vůbec není jednoduché. <laughs> Ty jsi odpověděla. Já se vlastně na tátu ptám záměrně, protože vím, že říkala jsem, že ta byl výrazná postava a byl proďas. A bylo to prostě taková... Je. Jako... je, ano, je, je a, a byla to docela dominantní postava doma, je to tak. Ano, my jsme se spoustu věcí s tatínkem vyříkali, proběhl takový jeden rozhovor, který si myslím, že každé děcko by se svými rodiči, a je jedno, ať už je to otec nebo matka, my jsme s maminkou měli věci poměrně vyříkaný, ale s tátou ne, takže když mamka odešla, tak myslím si, že jsem pak tatínkovi jak si nastínila v jednom takovém rozhovoru všechny svoje trable od dětství přes pubertu až po jak si ten dospělý život. A bylo to i zvědomím, že třeba možná už se nikdy neuvidíme, ale táta to neuvěřitelným způsobem přijal. Poděkoval mi za to a od té doby vlastně náš tak se posunul do úplně jiných sfér. Mm -hmm. Takže my si říkáme velmi otevřeně všechno. A my tím, že jsme my dva velmi podobné povahy, já mám blíž k tomu, jako se vytočit, ale je to opravdu zvláštní, že jak jsem mluvila předtím o tom, jak se snaží člověk pochopit ostatní a tak dál, tak nikdo na světě mě nedokáže vytočit během tří vteřin, tak jako můj táta. To je prostě nějaká věc, nevím, mezi náma. Asi je to to podobné nastavení těch energií, Snažím se s tím pracovat, ale zase je pravda, že my, jak jsme schopni se během 20 vteřin, vteřin pohádat na život a na smrt, tak během dalších 20 vteřin zase jsme schopni se sobě omluvit nebo říct, prosím tě, tohle už ne atd. A, takže se to tak velmi rychle, to je jak divoká kterou taky miluju, takže I ono se to tak jako rychle vyčistí, odplaví a je to pryč. Takže nemyslím si, že by tam byly nějaký patologický mezi námi nevy, nevyříkaný věci. Miluješ vodu, vím to, miluješ sport, jsi sportovní typ ženy. Co máš ještě ráda v životě, Kristý? Jak žiješ vlastně? Co naplňuje tvůj život? Tak musím říct, že práce, protože Ráchel už si, už si řekla, teď vlastně ten moment, kdy dcera dospívá a náš byt se trošku proměnil v takový skvot jejich a... kamarádů, partnerů a tak dále, mě to úplně fascinuje. Ta mladá generace, prostě ty děcka jsou skvělí. Já teda i učím do toho na škole, takže já musím říct, že možná i to, že se obklopuju těma mladými. Učíš herectví? Ano, herectví. Herectví. Je to strašně nějak osvěžující pro mě. I ten pohled jejich na věci velmi nesmluvavý, velmi... Oni jsou vzdělaný, jsou chytrý, už vědí přesně, co chtějí. Já si myslím, že my jsme měli třeba daleko větší pokoru ke svým rodičům. Eh, oni se dokážou velmi, velmi výrazně vymezit, a přitom hloupě, umějí si to vyargumentovat. Takže to je, možná tohle je další věc, že to, to, že jsem obklopená tou energií těch mladých lidí, to mi dělá strašně dobře. Pak ta práce, který děkuju samozřejmě za to její teďka opravdu hodně a tak doufám, že to nějakým způsobem vydrží, takže třeba zase se neobjeví nějaký jako ještě další vytuněný virus, odkud si ví odkud, ale a další věc asi je, snažím se si najít ten čas na sebe. Už jsem se taky naučila, tak není čas na hrdinství, že jo, takže člověk mě třeba opravdu naplňuje to, že když si jdu zasportovat, zaběhat nebo jdu do fitka nebo si jdu zaplavat do té vltavy, tak mě to velmi nabíjí energeticky. Já jsem strašně odpočinu a další věc třeba já, já opravdu strašně ráda jím. Já miluji jídlo a já už teďka jak mi je tolik, kolik mi je, tak já se říkám, já už se prostě nebudu trápit jako nějakýma dietama. Tyhle hrůzy ne, takže já prostě se opravdu hrozně ráda a dobře najím, takže já pak vlastně pokud ještě chvilku chci, hm, jak si nějak se obýknout do těch jako jsem dnes třeba, tak je to zároveň jako nezbytná součást mého života i ten sport, ale zároveň je to pak skvělý, protože já si pak ten stejčíček jako hrozně ráda dám a bez výčetek a, a nebo dobrý víno a tak dále, takže tak já nevím, to jsou další věci, co tě, co tě, ještě napadá, nevím, ta voda. Ne, ne, mě to, mě to úplně stačí. <laughs> Kristý, já si myslím, že jsme si řekli všechno, co jsme si říct mohli. Já jsem neřekla jediný vtip. No tak řekni, a to žádný, nevím, nevím žádnej, ale přitom jako si říkám, že jak já hrozně ráda pobavím lidi. Jedna moje kamarádka dělá na Facebooku každý týden takovou jako rubriku. Tak a teď napište, co se vám za ten týden nejvíc povedlo, nebo co vás nejvíc potěšilo. Mm -hmm. A já jsem právě psala tuhle neděli, že mám pocit, že jsem docela hodně lidí rozesmála. Tak, a musím říct, že pravda je, protože jsme měli několik úplně vyprodaných představení, kde dokonce lidi i plácali ve stoje, smáli se, pak mi lidi třeba psali přes různé sítě, který ale neznám ani osobně, že mi strašně děkujou, že jsem jim udělala hezký večer, tak myslím si, že tohle, tohle je ještě jako takový další moje naplnění. Prostě, když se lidi smějou, tak já jsem šťastná. Tak já ti, Kristý, přeju, ať je rozismíváš dál, ať jsi šťastná a děkuji mnohokrát za tenhle rozhovor. Já taky děkuji.